Takže teď to vypadá opravdu jako cynická přeslovka, protože plzeňská sestava je už hodně zavařená. Kundrátek, Růžička. Třinec to hraje přesně, jak je potřeba. Roztahuje hru, snaží se ještě více unavit soupeře. A výsledkem je tahle velká šance Patrika Hrhorčáka. Druhá velká šance tohoto hráče ve druhé třetině. Výborná přihrávka, zase kros celé pásmo. Hrhorčák se do toho také dobře položil a Dominik Furch, důležitý hráč v tomhle momentu, který vlastně zabránil gólu a ještě přerušil hru, takže Plzeň konečně může vystřídat. Plzeňský kotel znovu ukázal, že tady, když podporujete svého brankáře, tak už druhou sezonu stačí jenom skandovat Dominik. Může to byl Dominik Furch a Dominik Pavlát, letos Dominik Furch a Dominik Pavlát znovu v pozici náhradníka. No třeba to opráší Dominik Hašek ještě.